jo, tak čau lidi, vítám vás u nového videa tady s Martískem. Dobrý den lidi. No, to je nějaký naspídovaný. A dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Murders vs. Sheriff. Nice. Takže můžeme si dát první hru. A Ok. Jdem dát 1v1. dáme 1v1, ok. Jakou dám mapu? Asi nevím, to je jedno. Dej prototype. Ok. Tak jo, Jo, já mám zlatý nůž. tak to je velký kluk. Taky zlatý nůž? Cože? Chceš taky ten zlatý nůž? Proč? Proč? Ok. Takže máme první kill, takže zabili jsme Martíska, UP. To pak oni ví. Že jo, hot jak plot. Takže vím, že teď moc sakra, sorry. Vím, že teď moc kurva. Vím, že teď moc nevychází tvorba, ale Trochu malinko dílno. kompu to nešlo. Že jo? Že jo, Martísku. Ano. Nebo jsme měli taky žehlíčky, no to je jedno. A To ta škola, víte. teď už máme konečně pořádný počítače, takže budou lepší videa. Nebude se to sekat, měl by tam být i lepší zvuk od Martíska i ode mě. Nice robot. Takže bude víc kontentu. Teď o těch prázdninách. Jo. O prázdninách bude hodně času, takže bude hodně kontentu. Dobře, máme vyrovnáno. Takže pak dáme třeba 3v3, kdyby byly, tak by bylo dobrý. Hej, pojď teď nož, teď pojď jenom nož. Kámo, já už neumím. Kámo, to než vystřelíte tady den. No a zase to může spánout všechno za sebou. Kámo, nejdu nůž. Ok. Ok, Tak jak dám, abys mě zabil? Aby to bylo vyrovnaný. why? To dám i bez Aby to bylo- pomoci, ne? Jo. Jak sedí? Děkuji za vyrovnanost, je to vyrovnaný, no. Tak jo, tak počkej. Bra. Ok, dobrý. Pam. Dobře. Takže pořád to není Ty máš ten kill, Cože? co jsem ti dlužil. Jo, rozhodně. Je nám to jasný. Že ty velkempuješ, kámo. To je jasný. No jo, no. Přesně. Oh no. Pí. Jako hej, tohle byl dobrý kill. Jsem to třeba vůbec neviděl, ale ok. Jo, jo, tak se pak koukni na video. Ok. Jo, by the way, Martískovi potom můžete dát odběr. Jo, to jsou ty další killy, co jsi mi chtěl dát, že jo? To jsou oni. Hej, Jo. Roboxmane, pojď za mnou. Ano, Pojď tady. ano. Dej F-ko. Klikni na nůž a dej use. Jak ty pistol? To nemůžu. To bude tak potom. Dobře. Jo, já budu mít takovou kuzlatý revolver, jestli vyhraju 2 zápasy. Chceš na ten zlatý revolver? No dobře, mám. Tak to se máš teda. Já mám zlatý nůž, úplně matching. Hej, kámo, Tak to- to jsem hustý. Pojď dáme, Kámo, co to je? proti ním radši nechoď. Jako ano. Strašně HP. Tak pojďme sem třeba. Je 2v2. Ne. Ženo, vrať se. Pojď ženo. Ženo. Šino.
Dobrý, No, dobrý. tak chlap. Tak jo, jdem na to. Dáme central. Reach. Jo, Ridge story. Ježišmarja, jestli prohrajeme, to bude špatný. To je hodně špatný, že to prohráli k nám. OK. Jo, my jsme ty odborníci určitě, tak to by bylo blbý, aby jsme prohráli. Aha. Já myslel, Já vím, já jsem vždycky dobrý. jeden je down a to si byl ty, ale Jo, oba jsou down. ty vidíte, jak je Robloxman dobrý. Jo, já jsem úplně nejetej. Na mém videu jsem ho jednou porazil. Počkej, teď tam lezu já? Ok, dole. Kámo, ne. Jako, sorry, ale Je dole, bacha pod tím mostem. já vím, ale ne pod tím mostkem právě. Volkem pro. Pěkně. Kámo, jestli teď zase vylezeš nahoru a zdechneš. Ne. Ne, To pojď jsem nahoru, to- pojď nahoru. Oh shit. Tak tohle bude špatný, já už jsem ji netrefil. A ne, Robloxman je mrtvej. I'm dying. You dying. I know. Já Okay, I'm musíme- going up right Jsme now. nahoru, ale nesmíme být u sebe, Tak jdi do hajzlu. Ježíšmarja. Tak já jdu první. Dobře. Dobrý, je mrtvej. No já taky. Come on, what the hell? No, nemá kudlu. Tak je Nice, první. dal si nějaký killy. Kámo, Tak neříkej, jdeš. že tě sundala. Kámo, tak tohle bylo těsný. Kámo, what? Ne. A to říct, tak cípnul on, já myslím, že cípnul ty. No, chcípnul on, pak jsem chcípnul já, pak mě zabil on. Logika. Pepí. Ježišmarja. Pojď přežij, 50 sekund. Ne. Pěkně. Kámo, já ho nemůžu trefit. Ne, co se, já nevidím. Ne. Kámo, Tak dej mu. tak jde víc. Hej, bacha. Kámo, tak, jako sorry, ale kde víc vypatlanej? Já nevím. Kam ty máš třeba takový štěstí. Já jo. No. Já mám třeba extrémní, jako to je ono. Pěkně. Žena, je to zádu? Ona drží. Samuraj. A kurva. Jezuský. Jezus. Počka na tu ženu. Je mrtvá. Ježíšmarja. Bacha, chlap, jde ze zdola. Jo, dobrý. Yes. Ještě jeden zápas a mám za týden. Jo, to jsem dál, dobrý. OK. A to, že bylo úplně něco jiného. No, dobrý. Let's go. Ne. Borka ávkuje. Jako, je to hezký, ale je to... Pěkně. No, konečně něco dělá. Podokill. Aha. Podokill. the kill, no. Kámo, Borka ze začátku úplně totálně avkovala. No. Co to bylo? Kámo, oni nás Co stejně to sundali. bylo? Já jsem ani nevystřelila, už jsem byl dead. Kámo, ne. No, Hej, tohle nemá cenu. lidi, my jsme strašně dobrý. Jo. Je, ty mrtvej. Jaha. Kámo. Pěkně. A do A1 v 1.
No. Tak teď si skoro schytal. Pojď. Nefunguje myška. Hezky, hezky. Os. Jedinej náš kill. A dopr. Kámo. Chci mě. Ne. Kámo, tak to nemůžu hrát. Korea a moje Pojď, skiny. můžeš. Hej, počkej, já jdu jenom knife teďka. To si dá. Ten jeden borec jde taky jenom pořád s knifou. Jo. Pěkně. Borka má celkem štěstí na to, že nikdo nezabije. Hezky, hezky. Pojď, ženo. Pojď, ženo. Jako sorry, ale to byl čistý kill. Takže lidi, tohle je konec našeho videa. Dopadlo to trochu špatně i dobře. A odebírejte Martíska a čau. Bye, bye.